Hej, hej, co to je? Ty budou zpívat. A píseň svojí zpívají každé kalouce. Uvidí mamka, dnes není sama, každý pořád překáží. Tajně se tváří, polévku vaří, nakonec kapra usmaží. Večeře volá, ke stolu volá, balíčku dárky vyskočí. Dostuje s tátou i s mámou zlatou, spáhne nám sklouzne do očí. Radost dáme, i když jenom půsně. Ne, nekopej. Na Vánoce se zpíváme, štěstí zdraví popřejem.